Stánku, to už je ráno, je mi dokonce... No ne, ahoj holky, ahoj kluci. Cože? Proč mám co? Uzel na čepičce? Já mám uzel na čepičce? Aha, už si vzpomínám, já mám uzel na čepičce. Já na to úplně zapomněl. No a víte, proč jsem si ho tam udělal? Právě, abych nezapomněl. No, to mi poradila Faninka a ona to má asi od pratety Alžběty z kdysi dávna. Prý to pomáhá, že prý, když si uděláte uzel na kapesníku, tak nezapomenete, co máte udělat. Tohle je ale asi opravdu rada někdy z kdysi dávna, kdy se ještě používaly kapesníky látkové, protože zkoušeli jste si udělat uzel na tom papírovém? Já ano, no a úplně se mi roztrhal, podívejte, no. Tak jsem si udělal uzel na čepičce, abych nezapomněl. No jo, jenomže... Teď si nemůžu vzpomenout, na co jsem neměl zapomenout. No, to je jedno, tak já si ho zase rozvážu. Tak, moment, tak, jenom, že jak na to, je mi ne, vždyť já si tam ani nedošáhnu, jak ho mám rozmotat. Přece nebudu mít ten uzel na té čepici na pořád, mohl by mi někdo pomoct. Halo, halo, halo! Yeah. Ahoj, Kubo. Je, Minánku, to je dobře, že jdete. Já bych totiž potřeboval pomoct rozmotat uzel na čepičce, který jsem si udělal, abych nezapomněl, že... Je, já už to mám. Abych nezapomněl, že tě mám zavolat do kouzelné školky, je přece čas na cvičení. Tak pojďme se do toho rovnou pustit. Výborně. Tak, holky, protáhneme si hlavně ruce, aby potom František viděl, jak si rozmotat uzel. Dobře? Jdeme kroužit nejdřív tímhle ramenem. Dozadu, hezky. Kroužíme dozadu. Tak. Pozor, změníme rameno za toto. Kroužíme jenom tímhle ramenem. Výborně. A pozor, oběma rameny dozadu. Tak. Sleduješ, Františku? A pozor, jdeme kroužit dopředu. Nejprve tímhle ramenem dopředu. Tak, potom druhé rameno dopředu a obě rameno dopředu. Tak, zvedneme pravou ruku a kroužíme rukou. Pěkně veliký kruh. Tak, zvedneme levou ruku a kroužíme veliký kruh tou levou rukou. Tak, zvedneme obě ruce. A kroužíme velký kruh oběma rukama. Tak a dozadu. Výborně. Ruce máme prokroužené a teď si je vzadu spojíme. Co nejdá dosáhneme a spojíme si ruce. Pokud nám to půjde, pokud ne, nevadí. Zkusíme dosáhnout co nejdál. Ukážeme klukům a holkám doma, jak to má vypadat. Tak. A spojíme si druhé. Tak a zase, co nejdál si dosáhne, protáhneme ruce, aby jsme si potom byli schopni rozvázat uzel. Se ukážeme, jak to má vypadat. A můžeme zamávat klukům a holkám domů. Ahoj! Co pak to tady máme? Něco nám tu vyrostlo. Ahoj, holčičky, ahoj, kluci. Haló, Františku. Ano. Viděl jsi to? Znáš to? Ahoj, Faninko. Ukáž ty, jo, no to je nějaký přerostlý kedluben, ne? Myslíš? A nebo to může být kulatá mrkev? Faninko. Ne, počkej, řetkvička to bude. A nebo co ještě roste v zemi? Děti, poraďte. Co říkáte, brambora? Brambora to nebude. Cibule, ale co? Petržel? Petržel asi taky těžko. Navíc ani nevím, jak vypadá. Ale víš, Františku, tu znáš z polévky typu pleto. A nebo to může být celer, no. Cože? Co voláte? A proč se tak vrtíte?
My vás nebavíme, nebo... Jo, aha, bavíme, ale jo, že to není celer ani petržel. No, počkej, Faninko, myslím, že volají něco na ř, ale řetkvičku jsme říkali. Něco jiného na ř, ře. Jo, už vím, řepa. Jo, řepa. Řepa je to, vyrostla nám tady veliká řepa, jako v té pohádce. No jo, tak to ale musíme jako v té pohádce vytáhnout. To ale asi nepůjde, Farinko. Ale jo, ukáž, no tak já to zkusím sama. No, jsem na tebe teda zvědavý, no, tak se ukáž. Nejde to, pojď mi pomoct, zkusíme to spolu. Já vím, Farinko, proč to nejde, protože v pohádce o veliké řepě netahali řepu František s Faninkou, ale dědeček s babičkou. No tak to není žádný problém. Tak budeme dědeček a babička a třeba nám to pak půjde. Výborně, jsme všichni. Chytila se myška, kočky, kočka, pejska, pejsek, vnučky, vnučka, babky, babka, dědka, dědek, řepy a... Raz! A dva! A tři! Sláva, povedlo se! Řepa je venku! Mňam, už se těším, až si z té červené řepy uděláme polévku nebo pomazánku! Cítíš to, Františku? Něco tady voní po řepě. Já to říkala. Určitě už se chystá nějaká řepová svačinka. Z toho tahání mi pěkně vyhládlo. Já mám taky hlad jako vlk a na řepu se moc těším, protože je moc zdravá a dobrá a červená. Jo, ale nejdřív se musí vytáhnout ze země. Tak, ale to je pro nás maličkost. Ano, kamarádi, s kým byste vytahovali řepu, kdyby vám doba vyrostla? Namalujte nám to, prosím. Ano, ano. A poproste dospěláky, ať vám udělají něco dobrého z té červené řepy. Ano. A my se na vás příště zase těšíme. Mějte se fanfárově, ahoj.